Já vás vítám u další proměny, tentokrát se Simonkou z dětského domu a z Duchcová. Ahoj, Simonko. Dobrý den. Tak Simonko, můžeš se nám představit a říct nám třeba, proč jsi v dětském domově a jak dlouho jsi v dětském domově? Kvůli tomu, že mám cukrovku a děda se o tu cukrovku nestará. A už je to lepší. Už se ta situace zlepšuje, takže v dětském domově ti lépe s touhle nemocí pomáhají a vlastně to lépe zvládáš, je to tak? Jo. A Simonko, ty studuješ ještě na základní škole a co bys si chtěla potom třeba dělat? Třeba kuchařku. Kuchařku, ráda vaříš. Dobře, Simonko, a jak jsi se na dnešní den, na naší proměnu těšila? Hodně. Jo, a na co se těšíš nejvíc? Na všechno. Na všechno. Dobře, tak jo, my se těšíme společně s tebou a jdeme si to užít. Simča má velmi jemné vlasy, které jsou v koncích hodně stenčené. Protože má kulatější tvar obličeje, zvolila jsem pevnější mikádo, které je vepředu delší a to vlasům dodá objem. Zvolila jsem měděný odstín, který bude v koncích světlejší, zároveň jí zvýrazní hezky oči a je moderní. Simonka má zase ráda barvy. Je to opravdu barevná královna. Tak jsem to vosolila na puse a má krásnou růžovou sitou rtěnku a myslím, že se jí to moc líbí. A protože trend mladých dívek jsou potrhaný džíny, tak jsme zvolili tenhle outfit a doplnili delším tričkem, aby to lichotilo. Tak Simoušku, jak se ti to dneska líbilo? Pěkně, bylo všechno hezký. Všechno bylo hezký, co se ti líbilo úplně nejvíc? To focení a ta přeměna. Celkově, no tak to máme velkou radost. Já mám pro tebe ještě jedno malé překvapení, že všechno, co máš na sobě, plus tuhle taštičku od Oriflame, si můžeš nechat a odvést jako dárek. Děkuju. Tak jo, zlatíčko, tak děkujem, že jsi přijela a měj se krásně. Vy taky. Sluší ti to moc. Děkuju. Já děkuji.